Jo, tak nějak jsem si říkal, že ty streamy na tom Twitchi jsou sice dobrý, ale že možná by měl dát něco na ten YouTube, třeba nějaký to nový videjko z nějaké hry, kterou moc lidí na YouTube nevidí, když mi přijde, že ji moc nevidí, nebo moc ji nevidím já na YouTube, tak se rozhodl, že ji natočím. Hra s názvem Darkness Dungeon. Jenom nějaký základní informace ohledně této hry. Tato hra je těžká. Ani popravdě nevím, jestli se jí dá nastavit nějaký... nějaká obtížnost. Jistová. Nevypadá, že by tady bylo nějaký nastavení obtížnosti. Mám za to, že to je prostě jenom a jenom o tom, že to bude čím dál těžší a těžší. A na co čekám, abych se rovnou pustil do toho? Nejtemnější. Co si dáme nejtemnější? Nejtemnější. Co by mohlo být nejtemnější? Nejtemnější video. Tak budeme jenom nejtemnější, prej. Prej nejtemnější video nebude. Oho, co to je? Cekem halus. You will arrive along the old road. It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside. Leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road. And on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. Opravdě, já jsem tohle úvodní video ještě neviděl, ale hrál jsem trošku ten Darkness Dungeon, aby věděl, jak se to ovládá, jak, jakože, do co tady vůbec jde. Jakože, tak nějak jsem to věděl, ale víte co, prostě jsem to z toho chtěl zkusit. Orientace na... Vyrávě se necháží v místnosti. Pojď dopředu se uskutečně na... Jasný. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is tohle myslím, že nepotřebujeme tolik číst. Přesně jsem to jenom hrál. O, překvapení? Jak to uvidí? Překvapení? To nechápu, jak se mu povedlo, ale... Dobře, uvidíme. Oh. Překvapení a hra je můj první, to je divný. To je zvláštní. Ok, tohle bylo hodně rychlý. Doufám, že hra není tolik nahlas, neměla by být. Nám to tady hezky povídá. Co pak tam máme důležitýho? A 50 gold. Tak aspoň něco. Oh, my nemáme světlo. An ambush. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. Boss, nebo člověk. Co mají nevědět, že takhle píše, jestli je to člověk nebo není. Jsem si řekl, že to z toho mám normálně poznat jenom já. Ty máš teďka zlepšení, tak... Oh, za 10 mu dal, to je hodně odolný. A má odolnost vůči... Vůči krvácení má odolnost 20% a já jsem ho netrefil. Nebo netrefil, nedal jsem mu krvácení. Oh, oh, ne, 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 ne. Ten umře, ten bude na pokraji umření. Mrtvoli. Nemůžeš jíst? No tak to potíš pambu. Tak ten jeden nám právě aktuálně trošičku na prahu smrti je.
Jak to, že nemůžu útočit? On, jo, on zabírá jako dvě políčka, mi se to říct, jo. Prák smrti. Kritický zásah za 8. No tak, to přežiješ. Neříkej, že mi umře hned. Fakt nemůžu nic udělat, to prostě musím seknout tým mrtvoly. Spravedlivý úder. Mysni, mysni, mys. Smrtící zásah. Tak nám jeden umřel na začátku. Tak to dobře začíná. Past? Sněď, no tak domů pojď. To ne, lidi. Nějaká dobrá vlastnost? Pahorkatin. Šance, že... po vznesenosti. Ok, tak nám umřel hned na poprvý, nám umřel jakože jeden z našich, ale jak to teďka vůbec bude fungovat? Ano, háčka, to vím. Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Je takhle dostan teďka tři, jo? Aby se mi to naplnilo. And outlaws, fools and corpses. Rozumím. All will find their way to us now that the road is clear. In time, you will know the tragic extent of my failings. Mě tak napadá, že tady měly být titulky. Tak. Že tím, co povídá, se to nějak celou dobu neuvědomil. A aktuálně musíme než neopatří nastoupit. A mecca of madness and morbidity. Your work begins. Trosky. On má to bonus proti na ty trosky? Ne, pahorkatiny. Pahorkatiny jsou tady. Tam ještě nemůžeme, OK. Jako tady to bude trošičku horší, no, jako tady. Tady nic moc neuděláme, lidi. Oni prostě musí takhle za sebou. Zásoby nakoupit. Jednu lopatu asi určitě bychom měli mít. Kdyby tam byly nějaký zakopaný poklady? Nevím. Tady máme nějak hodně zlaťáku, tak si myslím, že můžeme dovolit. Já nevím přímo jako, jestli to bude k něčemu, ale tak snad. Bandáž. Slouží k zastavení krvácení z rány. OK. Slouží k léčení sněti, otrav a toxinu. Jo, sněť, jo, to je tam ten jed. A jídlo, to budeme potřebovat určitě hodně. 11, to bude stačit, snad. To je, no, uvidíme. Ježiš, já lidi vůbec nevím, co když to nekoupil něco úplně špatně a teďka najednou umřu. Já nechci. Už takhle stačí, že jsem umřel na začátku s tou první postavou. Jsem ještě ani jednou nestalo, stane se mi to zrovna ve videu. To není možný. To je první expozice do ruin tvého rodu. Nezapomínej, že je potřeba jistá dávka zvědavosti a i opatrnosti. Panel hrdinů. Rozumím. A teď myslím, že dostaneme torčku? A, torčka. Takže on se nestakuje víc jak... Po osmi se to stakuje. A nesvatá. Tolik mu to dalo? Ježiš, to je strašně moc. Řízní. Tak tohle bylo úplně top. Co pak je v obsahu? Lopata, a to máme jednu. To budeme mít dvě. Co tohle? Bojové postihy?
Takže tam bude boj. Aha, na tohle tohle je lopata. Sadím se, že před nás čeká poklad. Ten má větší možnost na větší damage, tak dáme do něj. Odolnost proti krvácení, jakou máš? 200, vlastně dítě to kostlivé, tam si krvácet nemůže, co? No jo, jasný, chápu. Morový granát. Ale snět na ně funguje. A i dobře, koukám, za 4 mu to dalo. Co to je? Je tady vlastně nějaká posta, která dokáže dávat pryč ten stres, protože to je strašný. Ten stres je podle mě jedna z největších věcí, co vás tady nejvíc může zabít a nejvíc vám může ublížit, je právě že ten stres. Tady to máš. Nikoho lečit nemusím, takže dostaneš... Nice. Zatím nám to jde lidi, když vím, že tady to jsou jenom první fighty, ale jakože na začátek, na to, že mi umřela na začátku jedna postava. Co? Vzácná? Dám to tomu rytířovi. Pot? Jo, takže když... Myslíte, že když je pochodem po 25%, tak to jako tomu rytířovi dá jako bonus, jo. To není asi úplně dobré. Tamhle poklad, ale u pokladu se budou nepřátelé, pokud se napadu. Klíč? Šance na krvácení dovednost. Odolnost či krvácení? Nevím proč, ale aha, to nemůžu dát komukoliv. Pouze šašek? Šašek? Jak to myslíš, šašek? Tady je nějaký šašek? Nebo to jsou... Jo, takhle. Tohle člověk, tohle nes... OK. Na člověky krvácení funguje. Na kostlu se potří sněď. Čekaj, já můžu jenom na to vzadu. V tom případě i na člověka funguje sněď, ale uhnul, ne. Ty, dej plný damage do něj. Oh. To ona si byl kritický zásah, jakože ona si dala víc životu. Aha. Tak to není špatný. Au. On se říká, proč mu to ubírám, on vlastně... On, mrtvola krvácí. To ubírá mrtvole život. Máš směť? Doufám, že umře na tu směť, to by bylo zajímavý. Špálně ty. Do něj. Za 5, jo, kdyby dala za 7, tak... Za 6, kdyby dala, tak už je mrtvá ta potvora. No ok, na to jsem ani nepomyslel, že to má. Tak co pak je tam? Už máme dva klíče. Dva erby. Tady je past. Jak jako past? Jak to myslí past? Jo, takhle myslí past. Prosím. Jdeme dál. Torčky. Potřebujeme pochodně. Bez pochodní bychom se tady asi moc neobešli. Jočka, tady nic není. Ale tamhle... Co já vlastně potřebuju? 90% místnosti, že já tam stejně budu muset jít. 90% místnosti. Au. Nekrvácíš. Ale mohl by se třeba najíst.
Když mi za koho budou chtít jíst, ale... Jasný, no, takže jsem teďka udělal chybu. A je, je. Snad tady nejdeme jídlo. Já nevím proč, ale mám vždycky prostě chuť útočit do toho, co je zatím. Sněď, ta dobře funguje na kostice, pokud se nebude tu. No, tak nic. Či vlastně to nebyla sněď, to byl jenom ten damage. Dobrý. Au. Ježišmarja, to je úplně... Ok, jeden dole. Unik, jak mohl uniknout blesku? Spořídí hromosfot. Ten umře na sněď. Oh, jeden! Jeden život! Jeden život, tak oči, tak teďka musíme všechno sílu zaměřit do něj. Dobře. Za čtyři. Odolnost proti krvácení. Dobrý. Tak aktuálně jsme vyhráli, ten už nic neudělá. Máme pochodeň citrín. Další citrín. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Jdeme dál. Pět koře, co pak tam máme? Jídlo! Nemáš dost místa. Tak co vyhodíme, no? Něco musíme vyhodit. Ta jedna torčka. Nemůžeme ji použít? Můžeme ji použít. Tak a jdeme dál. Takhle úplně na plný inventář, na poprvý. Hele, najeste se, hrozně se najeste. Dík bohu, že to máme teďka to jídlo. Já půjdu i do té poslední místnosti, myslím, že se na to můžeme cítit. A jdeme do té poslední místnosti. Tady bude někdo určitě past. Já se bojím, protože tady tak nic, buď tady bude fight, anebo past. A nebo tohle, máme lopatu? Jo, máme tu lopatu. Teď to strašně přidá stres, ale to nějak přežijeme. Ty najes se. Ty taky se najes. A ty taky. A jdeme. Poslední fight. Aj. Překvapení, prohodili. To není úplně dobrý, si myslím. Strach, ne, to je špatná vlastnost. Morbý granát. Dobrý. Teď mají obr vlastně, to je dobře, to udělal dobře. Tak tohle si necháme vzadu, jestli to takhle platí. Co nevěděl? Já myslím, že můžu točit vždycky jenom na jednoho. Tak takhle. Ok, budeme vyřazovat hezky postupně, ať to máme z krku. Tak pojď. Ah. To vždycky tak zabolí prostě, i mě to zabolí, protože ta hra je fakt úplně jakože... Těžké, a ono, když vidíte, jak jim ubývají životy prostě a jak vám ubývají životy, tak potom je to zvláštní. Dobré. Jasný, oni musí čtyři. A dává poslední ty. To už bylo strašně málo, unik. Ne. Na pokraji smrti? Ne, není na pokraji smrti. Vyhýlím tě. Pojď. Jima životy. Dostal sněď, omráčení, posílení. Dobrý. Takže se to posunulo všechno. Za šest. Čekal jsem trošku víc. Nevadí. Ten už je dole. Ten má sněď.
Prosím kleriku, kleriku. Beznaděj, ne. Špatný vlastnosti, ne, prosím. Když tady jako jasný, že by měl dostat špatný, ale nemusí. Můžu dostat i dobrý vlastnosti, který se hodně dobře dají využít. Ne, on mi ho. Ne. Za 7 kritický zásah. To musíme zbyt hrát, tenhle tak ten nejasný, ale... Bojové léčení. Co to, co udělal? Jo, nemůže, aha. Ten je dole, a ty rytíři nebo někdo, hrajte, no. Vedle, ne, proč? Proč dělat léčení vedle? Za 3. Aha. No konečně. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Nice. Prošli jsme úplně všechny místnosti. Za 9 ze 4000 plus 3000 máme někde 7000. Prosím, dobrá vlastnost. Jaj. To není moc dobrý. Hustá krev. O, odolnost vůči směti. Slídil. Osvícení. Ve městě ulevuje stresu pouze meditací. To je v pořádku. To mi až tolik nevadí. To není až tak špatný, naštěstí. Ale teďka máme všichni tak strašně vysoký stres. Teďka to bude hrozně těžký. And laughter could be heard from the tavern. In time, you will know the tragic extent of my failings. Jo, tady dostavník. Koho tady máme? Kdo ty seš? Se Sekirou. Příbuzník hraničních nor Egomanie. Posedlost uctívání sama sebe. To není zase tak jako špatný, na mě přijde. Ale tak to je, to jsou věci, které nejsou tak špatný, ale to je fajn, tebe berem. Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally. To taky není zase tak špatný. Tak tohle je už trošku špatný. No ale co nám nezbývá nám než ho vzít. To... A lawman and his faithful beast. A bond forged by battle and bloodshed. A co se nám otevřelo? Chrám se nám otevřel. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Jsi ten, co... Špatný gambler. No, jsem taky špatný gambler, ale aktuálně potřebuju... Tak to byl ty. A ne, tak jaký z nich? Tak to byl... Tady, osvícení. OK, a ty potřebuješ určitě jít. Proč to nemůžu dělat? Meditací. A jo, aha. A jasný, chápu. Ty máš tak strašně moc krást věci. Šance na stav povznesenosti. No tak na ty paroka ti nebudeme brát tohle rozhodně, no. Někomu jsme měli určitě dát. Já se trošičku zmenší stres a tobě taky. Máte oba dva hrozně moc velký stres. A já si myslím, že pro tenhle díl to bude všechno pro 24 minutách. Že to se, co se teď s tobou stalo? Jo, dobrý. Aha. Či to může jako u všech? Jo, jasný. Tak já si myslím, že po... dnešních 24 minutách streamu, bože, já jsem lidi úplně... Musím se zvyknout na YouTube, já se omlouvám za tady ty chyby a všechno, ale fakt si prostě zvyknout. A tady máme ještě něco, co pak tady máme ještě? Krčmu. Jo, já tady můžu takhle vylepšovat. Nesvětinec. A jasný.
potřebujeme ještě někoho se stresem, no my už nemůžeme, nebo jako můžeme, ale ve třech je to taky divný jít na výpravu. A já si myslím, že pro dnešek už to bude všechno a loučím se s vámi a ahoj. In the back, in the back.